Dělanec nepije vůbec. Ne, a kolikátý to pivo máš ty? Jsem vám několikrát říkal, abyste mi netýkal. Nepásli jsme spolu prasata. To by byla prča, kdyby toho Vendulína začal balit. Nemyslete si, já vás mám prokouknutý. Pane profesorské, já zírám, odkdy ty podporuješ kouření. Já nic nepodporuji, ale jsem gentleman. Já, vy máte takové velké, silné ruce. To je moje harmonika! Vy naše už není, teď je moje suši koupil, zaplatil jsem si, odnesu si doma, týhle v hospodě se už na žádnou harmoniku hrát nebude! Ale domácí, proč to tomu člověku děláte, co vám udělá? Dejte mi ještě jednu s kockou. Nemyslíte si, že už toho máte dost, pane domácí? Ještě dáme, pane domácí. Jas! Tadá! Tadá! Ksadá! Tadá! Ksa! Ksa! Ksadý! Ksadá! Tadá! Tak jako... Ty si píšeš závěť. Závěť už mám dávno hotovou. Hele, pivo nejde o větší zdaní, vy? Nazdar, soudruzi! Dar, soudru, generále! Nazdar, maminko. Dej mi ty peníze. Jaký peníze? No, jaký peníze? Ty, co jsi vyhrál? To jsou moje peníze. Pane domácí, máte tady ještě účet. Ukažte. Prosím. No jo, no tak to je dobrý. No moment, tak to není dobrý, ještě 115 korun bych dostal, prosím. Ale pojďme se. Tam jenom přemýšlí, kde by sehnal škvarky. Škvarky? No škvarky, chechtáky, mergle, fiňáry. Nové. No, takže peníz, krachy, jo? No. A tady po okolí pozatínáno pár seker. A hele, je o opici a opice na stromě. Já se nebojím, prosím tě, já už jsem rozdal piv. Já, že jsi někoho tam peníze? Zavolám na obchodní inspekci, aby se vám sem přišli podívat. Dejte mi pivo a schválně si počkám, až padne pěna, kolik to bude pod čárku. Že ze mě děláš vola, kamaráde. Hele, to už začalo minulý týden a tenhle týden to jenom pokračuje, viď? No. Předevčírem, že zaplatíš včera. Včera jsi si zapomněl peníze, že dneska. Dneska je zítra, zítra je kvíš pozicí po pozicí a chlupe. Budeš tamhle na záchod a oběsíš se na klice od okna. Ty to budeš mít krásně za sebou a mě to, kamaráde, začne. Přijdou sem policajti. Člověče, tak tohle byste nikdy nezaplatil. Konal jsem jen svou občanskou povinnost, jako už ostatně několikrát. No tak mi teď dáte svoji občanskou legitimaci, tedy průkaz. No co koukáte? Vytáhnout 11 lidí, to není jenom tak, to se musí zdokumentovat. Pojedete s námi na oddělení sepsat protokol. Ty břeď, o tobě dneska maminka se seká prdel. Probíl! Dívejte se, pane domácí, vy mi nebudete rozkazovat, co mám dělat. Tak to udělám sám. Jak je libo? Tohle já nemám zapotřebí. Spal si ten svůj krám a vypadni. Bez neslý noci mám.